Hezký den, milí diváci. S radostí vítám ve studiu Ernestinku Velechovskou. Ahoj. Buď u nás vítána. Je mi ctí, je radostí. Na náš poslední rozhovor byly velké a velmi hluboké ohlasy, tak já jsem tě s dovolením znova pozvala do studia. Ať je to k užitku všem. Ty máš stále co předat lidem, takže myslím si, že můžeme dneska pokračovat našim povídáním. Podpory lidem. Velmi ráda, vděčně. Jak se máš, Ernestinko? Mám se. Mám se vším, co ke mně patří. Ale ano, tak je to... Jsme v době, kterou každý vnímáme po svém, samozřejmě podle svého nastavení i podle toho, co se nám v životě děje. Ale myslím si, že tak, jak si všichni uvědomujeme, že změna je naprosto nezbytná, tak stojí za to dívat se i na ty náročnější procesy právě tímto pohledem proměny, pohledem, že z každé změny vyjde něco nového. A že samozřejmě to nové záleží na každém z nás, taky na tom, jak se na sebe, na svět, na druhé, na to, co se nám děje, díváme. Ale to vědomí, že Bůh netvoří zmetky a rozvíjí nás stále k tomu rozkvětu, k dalšímu a dalšímu posunu, rozvoji našeho vědomí, tak tohle se domnívám, že stojí za to mít na paměti, aspoň si to občas připomenout, že i když je nám těžko, tak to spěje k velké, velké proměně. Ale můžeme vidět v tom našem světě prožitkovém, můžeme vidět, že ta proměna se děje zdánlivě na dvě strany. No, na jednu tu stranu mocenskou, uzurpátorskou a na tu druhou stranu otevření se vyšším sférám, vyššímu vědomí, řekněme světelné duchovní rovině, božské rovině, ať použijeme jakékoliv vyjádření. A vlastně ta proměna nastane každopádně, jenom když se díváme, že i ta, když to nazvu mocenská snaha toho systému, matrixu, programu, že i ta vlastně slouží našemu posunu. Protože život je paradox a zužitkovává úplně všechno. A hlavně k našemu prozření. Takže my máme v dnešní době možnost, když vidíme to, co se děje ve společnosti, ve světě, teď jsou velká setkání celosvětová, že tak lidé to sledují. Já mám možnost, když jdu k mamince a k jejímu partnerovi, tak tam většinou ty zprávy nějaké jsou, tak něco zachytím, že se takovéto věci dějí, ale vnímám je i jinak. A i to všechno jsou zprávy, které nám ukazují, ano, je tady určitá světovláda a je tady určitá snaha o to udržet člověka v otroctví nevědomosti. Ale právě proto, že ta vláda toho systému, matrixu, programu, ega a tak dále, protože se takhle otevřeně zviditelňuje, tak vlastně umožňuje lidem, aby ji prohlédli, tu hru, která nám vlastně umožňuje, abychom zůstali v tom uvěznění, abychom zůstali v otroctví. Umožňuje je v uvozovkách, ale je to tak. A my v podstatě sami dobrovolně, to si můžeme taky uvědomit, že sami dobrovolně se do toho vězení, do té podřízenosti, myšleno strachu, bezmoci, bezradnosti, beznaděje, dostáváme. Třeba teď, jak ten strach nám vládne, to je ta nejsilnější mocná páka vlastně na každého člověka, je strach a s tím spojený i pocit selhání a nejistota. To je velmi, velmi důležité uvědomit si, že i nejistota nám obrovsky vládne v našem životě, že my vlastně nevíme, co bude. A i ta nejistota, samozřejmě spojená se strachem, tak je také tím mocenským nástrojem. Jo? A teď jsem měla možnost sledovat rozhovor malé skupinky, ale rozdělené na dvě části. A týkalo se to právě očkování.
A jedna skupina byla proti očkování a druhá byla pro očkování. A teď tam bylo vidět, jak se jedni druhých, bylo to tedy mimo moje působení, bylo to na veřejnosti, a ty dvě skupinky se tam dohadovaly. Ti, co byli neočkovaní, se báli těch očkovaných, a ti, co byli očkovaní, se báli těch neočkovaných. A teď se přetahovali, kdo bude mít větší sílu. Můžu se zeptat, proč se ty neočkovaní báli těch očkovaní? No, protože ti neočkovaní v sobě nesou určité látky, které se vylučují a které by mohly ohrožovat vlastně okolí. No, že to působí na lidi. Jsou o tom různé od světových odborníků studie. Já do toho nechci zabředávat, jenom tito prostě se tak k tomu dostali. A bylo vidět, že o tom něco vědí, a snažili se přesvědčit ty očkované, aby teda se klidili z jejich pole, až to bylo absurdní. No, právě. Tak tam nezbývá, než prostě pohladit jednu i druhou skupinu a požádat nahoru, aby jim z hůry bylo v milosti pomoženo, aby došli ke smíření všichni. Ano. Protože tady nejsme proto, abychom spolu bojovali, ale já to říkám jenom proto, že vlastně tato tendence tady ve společnosti se ukazuje a stále více, ale pořád je to o udržování a umocňování strachu. A to je důležité vidět. Ano. Ne být součástí toho strachu, ale jenom to vidět a udělat to, co je v mých možnostech, v mém uvědomění, abych opravdu požádala bytosti světla, abych se obrátila do hlubokých rovin ku pomoci, abychom prozřeli, abychom si uvědomili, že jsme tady spolu na jedné lodi. A za prvý a za druhý je tady ještě ta rozdělenost. Dokud my jsme rozdělení, nejsme schopni spolupracovat, nejsme schopni se respektovat, tak jsme oslabení a může si s náma každý dělat, co chce. Přesně způsobem. Přesně tak. A vlastně celé to téma této proměnné doby na pozadí, i když není na první pohled vidět, tak celé to téma je svoboda. Svoboda, osvobození se z toho uvěznění, ve kterém vlastně jsme. A to je uvěznění, zase je to, co žijeme úplně běžně všichni, protože tak je ta naše osoba nastavená. A to je právě ten strach a to je právě to množství různých přesvědčení, očekávání, představ o tom, jak by věci měly být, abychom měli jistotu, že nám bude dobře. Že to všechno budeme mít pod kontrolou, že my budeme ti mocní. A tak vlastně ten svět, co se děje venku, nám ukazuje, co vládne nám. Jenomže venku je to v tom větším prostoru, v tom společenském, celospolečenském, a úplně stejné schéma, stejné principy a procesy vládnou nám, tak říkajíc v našem egu, v té části, které říkáme ego. Takže když se i podíváme na to dění venku, zase v rámci možností, když se podíváme, že je to zrcadlo toho naprogramování, ve kterém žijeme, tak už se změní můj pohled na to dění venku. Už jenom tato část mého pohledu je jiná a stojí za to. Každá částečka vlastně osvobozuje moje vidění, že prohlédáme tu hru a když ji vidím, tak nepůjdu do toho, co je v rozporu s mým cítěním. Když vidím, aha, o co jde, o co tady jde, no tak do toho nepůjdu. Budu se držet stranou. Mimochodem, to je v mém vnímání, je to jedna z nejdůležitějších otázek našeho prožitkového světa, a to je otázka, o co jde. Ale o co jde mně, když něco dělám? O co jde tady v naší rodině, když žijeme to, co žijeme? O co jde v našem společenství? O co jde v této republice? O co jde ve světě? To je otázka, která si zaslouží hlubší a hlubší odpovědi, abychom si sami odpovídali a
právě ty odpovědi nás opět vedou ke svobodě, protože si pojmenujeme svoji vnitřní skrytou pravdu. Stojí to za to. Nechce se nám do toho, většinou, když to používám na svých setkáních, tak je to takové, no o co mi jde, abych měla dobrý pocit. A kdy máš dobrý pocit? No dobrý pocit mám, kdy mám dobrý pocit, když jsem spokojená. A když jsi spokojená? No, když nemusím nic řešit a podobně a podobně. Takže se takhle ptáme, až se doptáme toho, když nemusím mít strach a když nemusíš mít strach, tak máš co? Tak můžeš mít co? No, jsem si vědoma toho, že jsem dítě Boží, například, to říkají velmi často, že jsem si vědoma toho, že jsem tady v životě stvořená z lásky, pro lásku, i když to tak vždycky nevypadá. Jsem si vědoma toho, že všechna síla, moudrost je ve mně. Jsem si vědoma toho, že já se rozhoduju, kterým myšlenkám dám důležitost a kterým ne. A takhle postupně, teď je to jenom taková výseč, ano, ale takhle postupně se lidé propracovávají k tomu, že si pojmenují, čemu se vlastně chtějí vyhnout tím dobrým pocitem a o co usilují, o co mi vlastně jde. A co je základem, že vlastně ten dobrý pocit, tu spokojenost, pojmenují si to postupně všichni, hledají venku. Chtějí, no aby mi to dal ten někdo venku. Ano. Aby mi to dal ten partner, ty moje děti, ty moje rodiče, kolegové. Aby mi ten dobrý pocit dali zvenku. Pocit, že jsem ta dostatečně dobrá, skvělá, zajímavá, pro ně přijatelná a tak dále. A tohleto pochopení, tohleto prozření je jednou z nejdůležitějších součástí našeho uvědomění, že vlastně veškerou spokojenost mohu najít, tu, kterou chci mít já, jenom sama v sobě. A jenom sama se sebou a s vědomím, že nikdy nejsem sama, že to nejde, že vždy je se mnou rovina, hlubší rovina, tělo, duše, duch, jedno jsou v každém okamžiku a jsou tu se mnou bytosti světla, jsou tu se mnou božské roviny a jsem v propojení vlastně s každým člověkem. Takže to je takové jenom takový trošku průvře s tím uvědoměním. Ono totiž nestínko s tím je spojená i zodpovědnost. Zodpovědnost sama za sebe. Ano. A ne každý chce tu zodpovědnost za sebe přijmout. Takže i pro mě je jednodušší, když to vyžaduje od druhých, aby prostě nějakým způsobem mu pomohli, dopřáli, posloužili. Protože je to jednodušší to dostat zvenčí. Mnohem jednodušší, než vlastně nad tím přemýšlet, co je moje kompetence a kde já bych teda měla víc jakoby přidat, abych prostě opravdu tu zodpovědnost za sebe plně nesla, nesl. Čili já jsem si totiž během toho jednoho roku, co jsme teda byli nuceni hodně nad sebou přemýšlet, mnohem víc, než normálně bylo možno, protože prostě nás to zastavilo, tak jsem si právě uvědomila, jak vlastně, jak si tady na zemi tak málo uvědomujeme zodpovědnost vůbec za svůj život, sám za sebe, za okolí, v kterým žijeme, že nám to tady moc chybí. A protože nám lidem chybí zodpovědnost, tak proto to tady tak vypadá. Proto je tady tolik zničených věcí a bytostí jako života. Mm-hmm. Čili proto máme zničenou vodu, proto máme zničený vzduch, protože nejsme zodpovědní. A to si myslím, že by se v první řadě mělo napravit. Být zodpovědný alespoň sám za sebe, když ne za ostatní a za okolí, kterým žiju. Ano. Když nejsme zodpovědní sami za sebe, i když si myslíme, že jsme, ale nejsme, tak se ani nechováme s úctou k sobě, samozřejmě, ani k okolí, ať už je to rodina nebo celá planeta. Tam, kde není úcta, není vlastně ani posun, je jenom devastace. Přesně. A to je velmi, velmi důležité spojeno s tou zodpovědností. A zároveň to naše to vědomí zodpovědnosti a úcty
je i k životu jako takovému. A opět s tématem svobody, našeho osvobození sebe sama, souvisí právě vědomí sounáležitosti s přírodou. My fyzicky jsme součástí země, my jsme z energie země. A zároveň ale to naše uvědomění, že celý život, celou planetu, každou rostlinu, každého tvora, každou částečku, každý proces, každý princip, všechno bylo stvořeno. Někdo stvořil, někdo, pomyslně, nejvyšší inteligence, nejvyšší moudrost, absolutno božské vědomí. Opět používáme různá pojmosloví, ale to tady není samozřejmě. A my jsme příliš sklouzli, ale je to naše cesta poznání a prozření, sklouzli k tomu, že spoustu věcí vnímáme jako samozřejmé a život nám ukazuje, že samozřejmé nic není. Ani následující vteřina není samozřejmá. Ani příští den není samozřejmé, že se probudíme. Nic není samozřejmost, vše je velký dar a my jsme z velké části jsme na zemi zapomněli na božskou podstatu života a světa. A to je naše zodpovědnost, abychom si připomněli, odkud jsme přišli, co je naším prazákladem a co je vlastně celkovým smyslem lidské cesty. Jak jít dál, protože další cesta, jak víme, že se rozpadá starý proces, starý systém, nelze vůbec jít dál, ale nová cesta může jít jedině ve vědomí sounáležitosti s Bohem. S božskou stvořitelskou rovinou. Jiná možnost není. Cesta zpátky pro člověka, který se rozvíjí, prostě není. A jen vědomí sounáležitosti s Bohem nás také ale udržuje ve vědomí sounáležitosti mezi sebou. Ve vědomí sounáležitosti s přírodou. My máme v sobě obrovské dary, obrovský potenciál, který můžeme otevřít. On se pomaličku ukazuje u mnoha lidí, že se otevíráme darům, rozumět přírodě, naslouchat, vnímat, co nám říkají zvířata, rostliny. To všechno určité množství lidí už zná, ale je to naši přirozenosti jako takovou. A aby se mohlo toto člověku otevřít, tak opět je potřeba vytvořit základy. A abychom mohli vytvořit základy toho nového v sobě, tak musíme uvidět to, co těm základům novým brání. A to je opět zpátky ta mocenská rovina. To je ten strach, to je pocit viny, to je potřeba mít věci pod kontrolou, to je potřeba požadovat od světa, aby za mě něco udělal a tak dále. Ernestinko, určitě jsi tisíckrát přemýšlela o tom, proč nás strach tak moc ovlivňuje, proč my tak moc podléháme strachu. Přišla jsi na to, jak je možný, že nás tak moc jako dokáže ovlivnit a svým způsobem, já znám lidi, kteří se bojí od rána do večera a v podstatě jsou úplně jakoby prošpikováni nebo úplně zmanipulováni strachem, úplně zdeformovaní strachy. Jak je to možný? Jak je možný, že svým způsobem je to jenom určitý program? Nemluvím teď o půdu sebezáchovy, mluvím o umělým strachu. Jak je možný, že tak silný program o to silněji nás dokáže tak ovlivnit? Je to tak, jak říkáš, je to základ toho programu. Už když se spustil tento náš prožitkový proces tady na planetě Zemi, tak byl postaven na strachu. Na strachu z toho, co budu dělat, jak to bude, právě z té nejistoty. A z toho strachu něco udělat, že selžu, že zklamu, že se proviním, protože vina je vlastně základem toho našeho uvěznění tady v nevědomí. A my jsme si prožili za celou tu cestu, mám na mysli celou prožitkovou cestu naší duše,
jsme si prožili mnoho a mnoho, mnoho nespočítatelně zkušeností, ve kterých jsme něco pokazili, byli jsme potrestáni a byli jsme v područí, v mocenském područí, i sami jsme vládli někomu, takže ten strach něco udělat, něco pokazit, být ta špatná, ten špatný, být ten nedokonalý, být ten nedostatečný, nevyhovující. Tento strach je vlastně tím základem programu umocněný všemi těmi zkušenostmi. My jsme vybudovali obrovsky mnoho těchto zkušeností a stalo se to, tak říkajíc, naší přirozeností nebo naší mocí v nás. A protože jsme stále propojeni s minulostí, minulostí přes naši budoucnost. Myšlenka na zítřek, na jakoukoliv budoucnost, je spojena s minulostí. Protože když se dívám do budoucnosti, co by mohlo být, tak čerpám z minulosti. Čerpám z minulosti ze všech zkušeností a ani si to nemusím uvědomovat. A vlastně míjím přítomnost. Přítomnost se nekoná v tom chvíli. Koná se jenom v tom strachu, co by mohlo být, anebo ve snaze, co mám udělat, aby to v té budoucnosti bylo lepší než v minulosti. A to je vlastně naše chtění. Naše chtění, které současně s tím strachem nám vládne a naše chtění chce, abychom si udržovali ten dobrý pocit, ale tak, jak jsme o tom mluvili na začátku, tady v tomto prožitkovém světě získaný v kontaktu s okolím, aby nám to okolí to zajistilo, abychom my byli ti spokojení. Čili v návaznosti na vnější svět, takzvaně vnější. A jsme závislí na tom vnějším světě a náš strach je spojen s tím vnějším světem. Co ke mně přijde z vnějšku? Co by mi kdo mohl udělat? Co by mi kdo mohl vzít? Nebo se na mě ošklivě podívat? Nebo? Vlastně ten rejstřík našich strachů není až tak moc velký a pomineme tedy ten strach o život, když máme nemoc a tak dále, to je jasné, ale hlavně v těch vztazích tam ty strachy nám vládnou a tam nám jde vždycky, tak jak se o tom mluví stále opakovaně, tam nám jde o naši cenu, o naši důležitost, o naši hodnotu. Ale my ji vztahujeme k tomu světu venku. Ale jestliže já se bojím, že zvenku nedostanu to ocenění, tak se o sobě dozvím a tu pozornost, ano, jakýmkoliv způsobem. Všimněte si mě, že za něco stojím, že jsem tady potřebná, tak se o sobě dozvídám, že vlastně já v sobě mám základní přesvědčení, které říká, že já nejsem dostatečně dobrá. A toto přesvědčení my se učíme v životě objevovat a učíme se z něj vystoupit. Ono je nám zase dáno tím základním programem, do kterého jsme vstoupili do prožitkové roviny. Ale co je důležité, uvědomit si, že nás činí závislými na tom vnějším světě, který ale vychází z našeho nitra. Venku není absolutně nic, co by se netýkalo nás v našem nitru. Všech přesvědčení, všech zkušeností, všech záznamů, které máme, prostě všechno venku je vyjádřením našeho nitra. Náš vnitřní svět se projevuje venku. V tom příjemném i v tom nepříjemném. A my jsme se zaháčkovali na to nepříjemné, na ten strach, který vychází z nás, z toho přesvědčení. Taková, jaká jsi, nejsi dost dobrá, musíš něco udělat, abys byla lepší. No, to je nám řečeno přece v ráji. Už při spuštění celého našeho prožitkového procesu. A my se snažíme pro ten vnější svět udělat něco dobrého, ale základem je přesvědčení, já nejsem dost dobrá taková, jaká jsem. A jestliže toto je moje přesvědčení uvnitř ve mně, v x různých variantách, tak já zvenku nemohu dostat to ocenění. Ne. Já se venku mohu jenom bát, že si zase prožiju to nedocenění, tu nezajímavost. A proto nezbývá, než se obrátit do sebe
a pojmenovat si, a o co ti vlastně tedy jde, o co se snažíš a co tě k tomu vede a kdo v tobě se na tohleto ptá, kdo se snaží, jestli získá tu pozornost, tu důležitost nebo ne. Kdo v tobě, která část tebe, tak si musím pojmenovat můj strach. Asi ty ve svém já tím strachem nejsi. Kdyby jsi byla strachem, tak se budeš bát pořád. Nic jiného nebudeš žít než strach. Ale teď prožíváš strach, protože je postavený na nějakém přesvědčení. A toto přesvědčení stojí za to si pro sebe rozkryt. Jo? O co ti jde? A zase tou otázkou. A o co mi jde? O co se snažím? Proč jsem teď partnerovi řekla zrovna tohle? O co mi jde? Ale nedat pokoj, možná až taková pátá odpověď. Je to správná, je tam opravdu k cíli mířená. Ale když se vrátím ještě k tomu ráji, když už jsem to tady řekla, když se podíváme na knihu Stvoření, tak tam vlastně uvidíme celý proces, kterým procházíme, když sestupujeme do prožitkového světa. A v ráji, je to tak krásně napsáno, je tam, Bůh stvořil člověka k obrazu svému, což je naprostý základ. To je to nejdůležitější sdělení, kterého bychom se mohli držet. Bůh stvořil člověka k obrazu svému. A pokračuje dál, jako muže a ženu je stvořil. A dá jim k užívání všechno, co je stvořeno. Ze všeho můžete užívat, všechno si můžete vyzkoušet, jenom ze stromu poznání dobrého a zlého ovoce netrhejte. Ve chvíli, kdybyste pozřeli, v té chvíli zemřete. To je nesmírně důležité. Tato informace je a to znamená, že je otevřená svobodná volba, čemu dá člověk pozornost, čemu dá důležitost. To je prvotní impuls na začátku naší cesty. A přichází onen známý had z ráje, pokušitel, a říká, no, to není pravda, Bůh vám nechce dopřát, abyste byli stejní jako on. Protože kdybyste pozřeli ze stromu poznání dobrého a zlého, tak byste dosáhli jeho, teď to řeknu jinak, než je to psáno, jeho kvalit. Byli byste stejně schopni, měli byste stejnou moc jako Bůh a byli byste stvořitelé jako on. A on vám to nechce dopřát a proto vám zakázal z tohoto stromu ovoce pozřít. No a co se stalo, to víme, ale co je důležité, že jim had ještě říká, protože takový, jací jste, jste nedokonalí. Takový, jací jste, jste nedokonalí a když pojíte to ovoce, tak se stanete dokonalými stejně, jako je sám Bůh. A toto je prvotní informace, než se utrhne to jablko, ta volba, že tedy ano, jdu do té zkušenosti, ale základem je, jsem nedokonalý, jsem nedokonalá. A musím udělat něco pro to, abych byla dokonalá. Ten našeptávač je ale moudrý, viď? Chytrý. Není moudrý, je chytrý. Přesně tak. Je velmi chytrý. A vlastně, a ví jak na nás. Ví jak na nás, ale pojďme se na to podívat ještě trošku hlouběji, co to vlastně znamená. Adam a Eva tedy pozřeli to ovoce. A co se stalo potom? Najednou se před Bohem skryli. Ještě stále vědomí člověka je v propojení s božským vědomím, s vědomím sounáležitosti s Bohem, ale začne se skrývat, to jsou ty pomyslné, pověstné fíkové listy, a to znamená, že jejich vědomí se posunulo, že se změnilo, že se posunulo směrem dolů, řekněme, k té živočišné, k prožitkové rovině, zjednodušeně. A už v té chvíli je, a co bude dál?
A nastává opět to známé takzvané vyhnání z ráje. Že jsou Adam a Eva vyhnání z ráje. Ale co to je vyhnání z ráje? Nevím, nakolik se to vysvětluje v určitých společenstvích, v náboženstvích, to nevím. Ale každý se můžeme zamyslet sami. Ale jestliže jsou vyhnání z ráje, tak to znamená, že opět se ztratilo, že se jejich vědomí tak uzavřelo, že se odpoutalo opět od té plné sounáležitosti s Bohem, s božskou podstatou, svojí božskou podstatou. No? A pokračujeme dál. Adam a Eva mají syna Kaina a syna Ábela. Ten příběh také všichni známe. Ale když se na to podíváme, na všechny tyto příběhy, jako na proces uzavírání našeho plného vědomí, tak je to úplně jiný pohled. Není to jenom nějaký příběh, který se někde v ráji stal, ale je to příběh úplně každého z nás. Je to proces každého z nás. A co bylo Kain a Abel, to také známe. Čili po sestupu do nižších rovin vědomí Adama a Evy přichází prožitková rovina a ta je ukázána příběhem Kaina a Abela. Kam to sestupuje, tohleto chtění? Co to nezbytně obnáší? A to je závist. To je žárlivost. To je pocit nedokonalosti, který se nese od toho našeptávače. A teď teda Bůh zhlédl, Kain a Abel spolu tvoří, že nevím, jestli všichni znají, ale Abel pěstuje nebo chová zvířata, Kain pěstuje zeleninu a jednoho dne se rozhodnou Abel, že ukáží Bohu, ještě stále vědomí je v propojení s Bohem, že ukáží, co vlastně vypěstovali, chtějí se zavděčit. A to je další rovina, která nám vládne. Snaha zavděčit se. A i ta je spojena se strachem. A Bůh zhlédl na Abela, jak je psáno. A Kain zesinal ve tváři. To znamená, Kain zviditelňuje tu naši část, která žárlí na toho někoho, komu je věnována pozornost, kdo je označen jako lepší, jako důležitější. Čili přiblížil se k té dokonalosti, která byla na začátku slíbena. Protože jsme nedokonalí, tak teď máme ten kousek k dokonalosti. No, ale protože Kain to nezvládá a Bůh mu říká, že mu vládnou emoce a jestliže mu budou vládnout, že budou před jeho prahem a že ho vlastně zničí. No. Zase je to jinými slovy přesně napsáno, vyjádřeno, ale budou-li ti vládnout, staneš se jejich otrokem. Výborně. A to je právě to otroctví, které nám v těch emocích vládne. A my nevíme, proč zrovna teď jsem naštvaná. Proč zrovna teď žárlím. Protože jsme otroky strachu. Protože jsme otroky toho strachu. A opět, když žárlím, čeho se bojím? Že jsem ta horší. Ano. Že nedostanu tu cenu, že nedostanu to, co by mě, mému životu dávalo smysl. Protože když nejsem dost dobrá, tak můj život už od toho hada z ráje nemá smysl. Protože já jsem přece ta nedokonalá. A stále to, ten program v nás, v každém, pracuje a my stále naprosto nevědomky podřizujeme své reakce tady tomu. A teď je důležitá fáze, když už jsem se pustila tedy do Adama a Evy. Mluvíš vlastně o nás, že jo? O nás, ano. O našem životě, ano, v systému. Ano, naprosto. Tady na zemi. To není naprosto. O ničem jiným. O ničem jiným. Zažíváme dnes a denně to samé. Stále, v každém okamžiku. Žijeme v dualitě. Ano, přesně tak. A abychom se dostali do trojnosti, tak tohle potřebujeme prohlédnout. Protože je to buď a nebo. Kain Abel je taky ve hře. Buď a nebo. To jsou dvě části nás. Přesně vědomí, tak. Podvědomí. Máme je v sobě. Lepší, horší já. Ano, mm-hmm. Ano. Takzvaně lepší, takzvaně horší. Prožitkové já.
Ale co je důležité, že Kain, tedy ten proces pokračuje, že Kain, když se nechá ovládnout těmi emocemi, a každý člověk, když se nechá ovládnout emocemi, neumí to z nich vystoupit, tak vždycky něco udělá. A i Kain pod nějakou záminkou zradí, tam důležité zrada, zradí svého bratra Ábela, vyláká ho do polí a tam Ábela zabije. Kain zabil Ábela. Tady je taková možná vsuvka, že je to vlastně proces, prožitkový proces, viník a oběť. To máme v sobě všichni. Zase je to náš program, naše prožívání, viník a oběť. Tuto hru hrajeme všichni v nějaké míře, protože ji máme takhle danou tímto procesem. Ale otázka je, jak je to s tím viníkem a s tou obětí, když se na chvilku zastavíme u Kaina a Ábela? Kain zabije Ábela, je viník. Ábel je oběť. Ale z pohledu Kaina, tou obětí je on. Protože viníkem jeho neštěstí je Ábel. Kdyby tady Ábel nebyl, tak má Kain spokojený život. A bude jediný důležitý. Takže všichni jsme nositelé obojího. Přesně. No. A opět stojí za to si to pojmenovat zase i tou pomocnou otázkou v těch situacích, o co mi jde. A jak pokračuje proces dál? Kain udělá, co udělá, a Bůh se ptá, ještě stále je to vědomí propojené, a Bůh se ptá Kaina, kde je tvůj bratr Ábel? Což pak vím, nejsem přece jeho strážcem, říká Kain. No ale si obalamutit Boha asi nejde, že? A Bůh říká, co jsi to učinil? Krev tvého bratra křičí na mě ze země. Kdo chce, může si to přečíst celé, ale to je velmi důležité teď, že Kain si najednou uvědomuje, co učinil. A říká, co jsem učinil, je neodpustitelné. To máme v sobě zapsáno ve svém programu. Takže se začala trestat. Přesně tak. Odsoudí sám sebe. Co jsem učinil, je neodpustitelné. A potom, co ještě pokračuje rozhovor s Bohem, tak Kain odchází do světa lidí. Do jakého světa lidí, když Adam a Eva jsou první, mají syna Kaina a Ábela, a Kain potom, co odsoudí sám sebe, odchází do světa lidí, najde si ženu a rozvíjí se jeho rod. Jak tomu můžeme rozumět? Moje poznání říká, že to je právě ten hluboký pád do nejhlubšího nevědomí, do tohoto našeho iluzorního světa, naší hlavy, naší osoby, do stotožnění se s osobní myslí, jednoduše řečeno s naším egem, s určitými přesvědčeními, která jsme vlastně prošli od toho ráje až do Kainova totálního zapomnění. Protože Kain už přestává být v propojení s božským vědomím. Ale příběh nekončí, proces nekončí. Po určité době Adam a Eva, protože ztratili Kaina i Ábela, tak mají třetího syna, syna Šéta. O tom se nemluví. Ne. A syn Šét je v projevení, opět vyjádřeno přes svého syna, čili projevení na zemi, přes syna Énoše, a přes něj zůstává v propojení s božským vědomím.
Takže přichází ta trojnost, to, co nás otevírá trojnosti a osvobozuje nás tady z té duality. Přichází vlastně spojení s božským vědomím, které je nám dáno. Vždycky přichází někdo, kdo nám tu cestu otevírá, přináší to poznání a uvědomění hlubší. Ale co je důležité, že i to je v nás zapsáno. A jestliže se chceme dostat z té naší pasti, prožitkové byť má svůj smysl, ale toho prožívání buď a nebo, tak jsem dobrá, nebo jsem špatná. Je to správně, nebo je to chybně. A pořád hledáme to, abychom udělali věci správně a zase postavené na té naší hodnotě, na tom našem dobrém pocitu ze sebe sama, z toho, co děláme a jací jsme. A jediná cesta je právě otevřít se božství v nás. V nás nikde jinde, než v nás, v našem srdci, otevřít své duchovní srdce. Můžeme si říct, jak se to dělá. Je spousta možností, že? Ale v tom principiálním základu jde o to, že jsme vedeni k tomu, abychom právě na tuto cestu plnohodnotně nastoupili. A to je i ta příroda, naše zodpovědnost k ní, naše zodpovědnost za svůj život, jak jsi zmínila, za to, čemu já věnuji pozornost, čemu já dávám smysl, čemu já dávám ve svém životě cenu. Protože toto je doba. Bytí je tak náročná, jaká je, tak je to doba probuzení Kaina. Kain se probouzí v nás. Kain i Abel vstávají z mrtvých. Kain, který díky propojení s božstvím, díky vědomí si té boží jiskry v nás, vlastně ustupuje ze svého snažení být v tom otroctví a v uvěznění v mysli, v tomto iluzorním světě, ale uvědomuje si, že je nad tímto světem, že jeho vědomí je nad tímto světem a spojen se stvořitelskou rovinou naprosto neoddělitelně. Tak nechtě nám to k užitku. Ano. Ty tak hezky mluvíš o dualitě, jednotě a trojnosti. Většina duchovních lidí to má nastavený tak, že vlastně, když vystoupíme z duality, přestaneme být tou obětí i tím pachatelem, tak vlastně v podstatě jenom jsme. Jaký je tady rozdíl mezi tím žít v jednotě a žít v trojnosti? Vyhovuje mi takové vyjádření, že každá mince má tři strany. A kdysi jsem si tímto uvědoměním prošla, když jsem měla 3 měsíce života před sebou a bylo to také budu, nebudu a tak dále. Takže ta třetí strana mince, to uvědomění vnitřní mi pomohlo, mimo jiné. A uvědomila jsem si, nebo došla jsem k poznání, takovému hlubokému prozření, že všechno, co je stvořeno, všechno, co je projeveno v trojnosti. A tuto trojnost zviditelňuje, jak člověk, Bůh stvořil člověka a z člověka Adama a Evu. Už to je trojnost. A Bůh a člověk, Adam, Eva, je také. A všechno, co je projeveno, je v trojnosti. I Kain, Abel, Šéd jsou v trojnosti. A co to znamená? Že když jsme v dualitě, a já teď použiju tu minci, tak když jsme jako ta mince, tak jsme na jedné straně, buď jsem dobrá, nebo jsem ta špatná. Buď jsem dobrá, nebo špatná. A takhle se překlápíme. A snažíme se, to je to naše snažení, to je to naše uvěznění. Ale v okamžiku, kdy pochopím, o čem to je, ta jedna strana i ta druhá strana, že vlastně obě jsou neoddělitelně spojené, že
vlastně slouží pořád tady tomu prožitkovému světu, který je dokonalý, ale když já se postavím na tu hranu té mince, tak vnímám celý smysl, jsem v nadhledu. A co je důležité, jestliže se pohybuju v přijetí, smíření, že obojí patří k prožitkovému světu, i ten Kain, i ten Abel, ten Adam a Eva, i našeptávač, všechno, tak se pohybuji po té hraně mince. A můj pohyb životem, můj posun je úplně jiný. A takhle je to vlastně se vším, když bychom si řekli vystoupit z duality, přestat řešit buď a nebo. Ano, rozumně tomu buď a nebo a co mi to dává. Jaké poznání mi to buď a nebo přináší, abych já získala nadhled, protože ten nadhled je daný celou cestou nás v naší duši. My získáváme tento nadhled, jako Kain v nás získává tento nadhled, aby vlastně se osvobodil z toho buď a nebo, buď a nebo. Ale není to tak, že opustí Kaina a Abela, ale že přijme celou tu cestu Kaino-Abelovskou. Přijme ji ve svém srdci, protože je teprve tehdy je v trojnosti trojjediný celiství naprosto. Stejně jako tělo, duše, duch, proto i my se probouzíme v těle, neprobudíme se až někde, až odejdeme z těla. My se probouzíme v těle, protože trojnost tělo, duše, duch je dána. Je to všechno stále stejné. A tato doba nás k tomu vede. V podstatě tak je to dokonalé v té trojnosti. Naprosto. No a tím šémem, co je tím klíčem, který k tomu je, paradoxně i v dnešní době, je pravda, moudrost a láska. Protože postupně zjišťujeme, když prohlédáme tento iluzorní svět, tento svět myšlenek, tak zjišťujeme, že to jediné, co má smysl a to jediné, co skutečně existuje, je láska ve všech formách. Protože z lásky vše je stvořeno. Ernestinko, teď bych chtěla říct amen. Ale možná bych měla poslední otázku na závěr, nebo spíš prosbu. Říkala jsi, že by si vysvětlila divákům, jak se otevírá duchovní srdce. Jestli by máš nějaký jednoduchý a praktický návod pro diváky. Nebo vůbec otevřít si srdíčko? Vůbec otevřít si srdíčko, ono je vůbec důležité si uvědomit, že tady uprostřed máme to naše duchovní srdce a to tví diváci určitě vědí. Ale je důležité také si uvědomovat, že v tom našem duchovním srdci je ukrytá veškerá pravda, veškerá moudrost a vlastně je to brána celého našeho poznání a celého procesu vývojového, brána našeho posunu dál. Čili dát našemu duchovnímu srdci tu cennost, tu cenu, kterou skutečně má. A učíme se myslet srdcem, dívat se srdcem, vnímat srdcem, konat srdcem. A to znamená, že se můžeme naučit i v běžném životě, v běžné praxi pokládat si otázku. A co by teď udělalo srdce? Co by teď udělalo moudrost? A třeba si i dát ruku na to srdce. Co by teď udělala láska? Jak by se teď podívala na to, co se děje? Protože to je ten nejvyšší smysl celé naší existence. Byť to tak někdy v prožitkovém světě nevypadá. A co je ale velmi důležité uvědomit si, že v našem duchovním srdci je naše já. Naše pravé já. A když se obracíme do svého nitra, tak se můžeme ptát, a kdo je já? A ukázat si i do toho středu, a kdo je já? Tato otázka platí
součástí tohoto otevírání našeho srdce je i otázka již zmíněná, když jsem třeba protivná, někomu něco nepříjemného řeknu, nebo se urazím, mám takový nepříjemný pocit, nebo bych něco chtěla, dožaduji se něčeho, tlačím na někoho, tak si můžu právě říct, a kdo je ten, kdo to chce? Kdo je ten, kdo teď o to usiluje? Která část moje? Je důležité si říct, která část. Je to ten Kain? Nebo ten Abel, která ta část, ten strach, ta potřeba něco dokázat, opět spojeno, o co ti jde. Tato otázka zní velmi jednoduše, ale je z těch nejcennějších na světě. Když si uvědomíme zase, že je to chtění. Moje chtění mě vždycky spojuje právě s Kainem. S ničím jiným než s Kainem. Samozřejmě i s Adamem a s Evou a s tím prvopočátkem chtít někým být, něco dokázat. Takže toto je naprosto důležitá otázka a k ní ta druhá část, a kdo je já? Kdo je já? Aniž očekávám odpověď. Jenom vyslat tuto myšlenku do svého středu. A co je také důležité, uvědomit si, kdybych teď nevěděla, co mám dělat, čili dovolila si ve své hlavě nevědět, takové to nevím, nevědět, co bude zítra, nevědět, co mám udělat, abych to udělala správně, dovolit si nevědět hlavou, nevědět, protože srdce ví. A když si řeknu, hlava nemusí vědět, hlava neví. Hlava chce, ale srdce ví. A toto přesvědčení má smysl. Přesvědčení, že srdce ví, i když na poslední chvíli, v poslední vteřině, ale srdce ví, co má přijít. A když toto v sobě podporujeme, tak se vlastně otevíráme tomu vyššímu hlasu v nás, tomu vyššímu vědomí a jsme vedení. Protože tam na začátku v ráji, když se spouští program, tak tam jsme byli ve volbě. Byla volba, čemu dáš důležitost? Božskému setrvání anebo hledání dokonalosti? Zvolili jsme hledání dokonalosti a teď jsme také v té volbě. Čemu dáš důvěru? Že je moudrost Boží v tobě? A nebo to musíš uchopovat hlavu. To neznamená, že nebudeme myslet, ano. Ale ta největší síla je v našem srdci. A otevírání našeho srdce je právě to, že si člověk pokládá tyto otázky. Že jim dá tu cenu. A co by řeklo mé srdce? Obracím se do svého srdce a prodýchávám své srdce. Prodýchávám své srdce, nádech, výdech srdcem. Stále, stále, ať jsem v jakékoliv situaci, můžeme prodýchávat své srdce. A když zdánlivě jenom prodýcháváme své srdce, tak se naše srdce otevírá. A stojí za to odevzdat veškeré představy a očekávání, protože nabízí se otázka, a co se stane, když budu prodýchávat své srdce? No ale už je tady představa. Už chci mít jistotu, že to, co mi to přinese, bude mít pro mě nějaký užitek, že to nebude zklamáním a tak dále. Takže i tohle prodýchání a tyto otázky jsou naprosto nedílnou součástí cesty k našemu znovu probuzení se ve své božské podstatě. Tak jest. Amen. Amen. Ernestinko, moc děkujeme. A já myslím, že dnešní povídání, dnešní tvůj příspěvek, rady a porady hluboce zasáhnou naše diváky. Moc děkujeme. Ať je to k užitku nám všem, naší cestě, k naší podstatě, k nám samotným, čili k božství. Ano. Děkuji. Okay.